Krásný den, já vás vítám na lekci, kterou bych vám chtěla představit a ukázat, jak probíhají kurzy digitální kresby a VIP členství v ateliéru Skame, tedy se mnou. Takže ahoj, jmenuji se Jitule, jsem ilustrátorka, učitelka, vedu kurzy digitální kresby v aplikaci Procreate a my se dneska podíváme na to, jak každá lekce může zhruba vypadat. A toto video nebude stříhané, je autentické, je přirozené, tedy budu vázat slova tak jako na kurzu, abyste věděli, jak přesně kurzy probíhají. Tak, a co se týče trošku technické stránky. Kurzy, které absolvujete, se dělí na kurz základní a kurz rozšíření. Kurz základní obsahuje 5 týdnů a lekce probíhají každé úterý a čtvrtek od 18 do 19:30. Pokud se rozhodnete pokračovat dál, můžete v průběhu kurzu základního navázat na kurz rozšíření, což už je potom 4 týdny, opět ve stejném čase a intervalu úterý a čtvrtek od 18 do 19:30. Tento kurz nebo tyto kurzy jsou rozdělené na tyto dvě části, protože vám lépe vyhovuje. A pokud máte možnost a chcete se vlastně účastnit rovnou kurzu rozšířeného, což je vlastně celý blok, kurz základní a ta část rozšíření, tak můžete samozřejmě už od začátku termíny platit ty samé, akorát je to prostě příjemnější rozložení. Tak, po ukončení kurzu obdržíte záznamy nebo po ukončení každé dané lekce obdržíte druhý den záznam v dopoledních hodinách, pokud mi systém všechno správně dovolí uložit. A potom i po ukončení celého kurzu máte v ceně 6 měsíců záznamu. Tedy pokud nestíháte nebo si chcete ještě kurz zopakovat, posunout, jsou různé možnosti a důvody, tak všechno je možné. A vlastně na to vám slouží těch 6 měsíců, tedy dostatečný časový prostor k tomu, abyste mohli kurz dokončit. Na kurzu můžete být online i studovat přímo ze záznamu. Součástí kurzu jsou i skupiny WhatsApp, kde vlastně odevzdáváte své kresby a ke každé vlastně se vyjadřuji, komentuji a vlastně vám radím, co je potřeba udělat znovu, dál a tak dále. Vlastně vy teď jste si ťukli na Google Disku na toto video a hned vedle něho uvidíte referenci a podkladový papír. Jo. A my, prosím vás, díky tomu dneska budeme kreslit. Já vlastně veškeré kroky, které budu dělat aktuálně teď, přepínat, mluvit, hovořit, tak stejným způsobem probíhají potom kurzy. Akorát se zaměřují na jednotlivé lekce a jednotlivá témata, která jsou v daném kurzu obsažena, které najdete na www.skame.cz a můžete se vlastně podívat, co vás dopředu čeká. Chtěla bych upozornit, že tento kurz je velice plný informací, funkcí a automatizování gest, které je potřeba v Procreateu používat, ale má i vlastně takový široký spektrum uchopení vlastně kurzu, nebo spíš základu kreslení, vhledu do toho, jak na tyhle kouzla. Takže byste potom věděli, jak to prostě celé probíhá. Já si otočím kamerku. Vy už jste našli referenci, takže už tušíte a víte, co budeme kreslit. Já nahrávám, abych to měla správně, otočím si kamerku a půjdeme na to. Pořád jsem tady mám napsané, abych nebloudila ve štětcích poznámky. A tak jo, zde už vidíte můj iPad, fungujeme tímto způsobem. Kurz máme vždy rozdělený po jednotlivých lekcích, takže vždycky nás něco čeká. Na kurzu se učíme veškeré tady tyto možnosti, jak dělit složky, jak s nimi pracovat a tak dále. Dnes se budeme zaměřovat na to, jak ilustraci nakreslit, jaké funkce k nim používat a proč. A pokud budete určitě chtít vědět víc, tak se na to zaměříme
o tom na kurzu. Takže jenom teď, abyste měli takovou ochutnávku, abyste věděli, jak na to. Tak jo, já jsem nakreslila tady tohoto kocourka, vložila jsem si ho do reference. Jak reference funguje? Referenci vkládáme přes klíček, canvas a reference. V tomto případě já už ji mám vloženou, ale když ji odkliknu, tak mi samozřejmě může zmizet, ale já ji přes klíček, opět canvas a reference můžu vložit. Ono si tu pamatuje vlastně tu poslední ilustraci. Když vy vlastně ji chcete potom vkládat, tak já když si ji tady vyčistím, tak se mi zobrazí nabídka Import Image. Na to, když ťuknu, tak se mi zobrazí moje nabídka fotoaparátu a onu ilustraci nebo předlohu tam vloží. Chci upozornit, že tato ilustrace je moje, kreslila jsem ji pár hodin zpět, abyste měli vlastně předlohu a měli vizi, co nás čeká. Reference funguje tak, že když na obrázek pouze ťukneme, tak se nám roztáhne na celou vlastně tu plochu pouze té naší reference. Za rožek ji můžeme popotáhnout, můžeme s ní pohybovat stejně tak, jako papírem na ploše a můžeme za rožek upravovat a zmenšovat. Dvojitým poťuknutím se nám opět vrátí do původního stavu. V úvodu ještě, protože já už naše plátno mám vytvořené, už mám předchystané vlastně kroky tak, abych nezdržovala, tak přes nabídku plus v tomto horním rohu se vám rozklikne celá možnost pláten. Já tady mám i nějaké své, které mám vytvořené a vy si můžete pro tady tuto tvorbu, kresbu naší zvolit klasický screen size. Je to takové super plátno na skicování, na práci. Já s ní akorát teď vyjedu a rozkliknu si tu svoji, kterou mám nachystanou. A co se týče vlastně obrázku, když kreslíme, je nevyhnutelné mít skicu. Takže musíme vytvořit, jak když se takhle odstraním a dám si přejmenovat, tak tady nebudu mít, takže dám rename a vy si napíšete, že skica. Ťuknutím na vrstvu. Prosím vás, co je modré, je aktivní. Vidíte moje ruce, na co ťukám, na co klikám, takže je to velice intuitivní, přirozené, takže vidíte, co nás čeká a co musíte udělat. Takže vlastně tady máte přejmenovat, takže jsem na to ťukla, zobrazí se mi kurzor na vrstvě, tím si přejmenuju skicu. Proč vrstvy přejmenováváme? Protože když potom máme vrstev třeba 20-30, tak se v nich nemůžeme vyznat, takže nám slouží takové jakoby organizaci. Takže tak. Mám skicu. Já bych vás poprosila, abyste si vybrali ve štětci, což je tady tato nabídka štěteček, sketching. Můžete použít 6B pencil, ale je trošku ostřejší, doporučila bych HB pencil. Já v tomhletom případě si budu používat svůj Skame skicu, kterou když budete na kurzu, tak ji obdržíte. Ale teď aktuálně budete používat tyto štětce. Já ji mám akorát u sebe ve složce, takže si přeťuknu, ale vás poprosím ve sketching, HB, 6B pencil a tak dále. Co vlastně u této ilustrace máme? Máme tady hlavu, máme tady nějakou myšku a máme kocourka oblečeného. Řekla bych, že má pyžamko. Co se týče ilustrací, já doporučuji, když kreslíme nebo na kurzu probíhá nějaké téma, tak doporučuji, abyste kreslili to, co dělám já, ale vložili do toho trošku své invence. Což znamená zkusit dát zvířátku nebo postavě hmotnému nebo nehmotnému tématu nějakou vlastnost. A hrozně to posune potom tu ilustraci do takového toho kresleného stylu a má to takový ten pravý náboj. A tím, že budete třeba vykreslovat trošku něco jiného a používat jiné barvy, už se dostáváte trošku do svého i stylu, což je úplně super a je to mým cílem. Takže s tím se na kurzech setkáte hojně. Takže já vás poprosím, zkuste popřemýšlet, jestli budete kreslit kočičku, nebo budete kreslit nějaké jiné zvířátko. Obojí je možné a obě varianty jsou v pořádku.
Já si nakreslím opět kocourka, abyste věděli, jak na to. Dělám si tady nějaké myšky, aby mi neklamaly moji plochu. A jdeme na to. Když budu začínat, já si tady vykreslím kulatější tvar, takový oválek pro vykreslení obličeje. V tom, že mi kamera přebírá bílou trošku jiným způsobem, já si tady vkládám takovou krémovou pro začátek, abyste viděli skicu, pak si přepnu tmavší pozadí, čím se naučíte další funkci. Ale v tuhle tu chvíli vy pořád dál zvolíte barvu skici, kterou byste chtěli. Můžete skicovat třeba modrou, někdo skicuje jenom černou. Já skicuju takovouhle tmavě hnědou a vyhovuje mi to. Tak, zaměřím se na nějaký kulatý tvar. Primárně je pro mě důležitá tady tato horní část, díky které budu volit už správnou šířku mezi oušky. Takže ta je pro mě taková stěžejní a vykreslím ouška. Ouška mají špičatý tvar, který nám jde vlastně takhle trošku ze šikma. A nesmíme zapomenout, že tam je takový ten boltec, vlastně ten sleh toho kocourka, respektive každého tvora. Takže vykreslím jedno ouško. Pokud bych se nemohla trefit, prosím vás do toho druhého, protože vždycky podle ruky nám jde jedna strana mnohem lépe. Dělám ji trošku ještě ostřejší. A tady nezapomeňte, že ten slech má takovou vlnku, jakoby, protože to ouško nám vlastně zabíhá za tu část, jakoby perspektivou dozadu. Takže potřebujeme tady vlnku. Nechci tam, prosím vás, aby tam byla takováhle špička a to ouško. To už by byla taková plošnější stylizace a my potřebujeme tento malebný kulatý tvar, protože zvířátko nemá na sobě hranaté tvary, má je kulaté a oblé. Tak a pokud bych chtěla toto ouško, protože se mi podaří vždycky jedno líp, tak si můžu vzít stužku zhruba v těchto místech přes nabídku freehand, já ji mám aktivní, co je modré, to je aktivní, vyberu takovou běhací čárou a dám 3 prsty po ploše. Přejedu a dám duplikovat. Mám najednou 2 ouška. A já, když furt mám aktivní tu šipku, vezmu flip horizontal a otočím. Můžu si nabídku snapping aktivovat. Magnetic a snapping, můžu třeba obě dvě varianty. Tím budu kotvit to ouško na protilehlou stranu té hlavičky a nebude mi vlastně někde pobíhat. Bude správně umístěné a bude mi vlastně už krásně, tady vidíte, že jsem přetáhla ten oválek, kopírovat tu hlavičku, aby byla prostě souměrná. Můžu si zkusit i 2 prsty se vždycky vracíme gestem a 3 zpátky, tak si můžu zkusit posunout, jak velkou tu hlavičku budu mít, protože tahle ta rozteč mi bude značit, jak ta hlavička bude malá. Tady už si dovedete představit, že by ta tvářička byla třeba až sem, že jo? Takže já si ji dám někde tu, protože tam chci ještě umístit myšku a chci tam udělat takový rošťácký vlásky. Takže tímhletím způsobem umístím, takhle posunu. Já se kolikrát dívám ještě takhle i na druhou obrazovku, protože tady mám hodně věcí, tak aby mi to pěkně oko chytalo. A půjdu si uzavřít v podstatě takhle trošku tu tvářičku. Tam pak dokreslím ty špičky. Co se týče vrstev, tím, že jsme zduplikovali, tak se mi to ouško jsme zduplikovali, tak se mi vlastně přesunulo do nové vrstvy. 2 prsty je můžeme takto srazit a opět, když takhle vyťuknu tady tuto šipečku, zkontroluju, že všechno mám v jedné vrstvě. Jo? Takže skicu mám a já půjdu vykreslovat tady ty špičatější části té hlavičky. Můžu si možná trošku to ouško ještě takhle zmenšit. Uvidíme. Trošku si oddálím a udělám tam takovou jakoby vlnku. Je to takové jakoby esíčko. Jo? Takže můžete vyzkoušet. Do toho tvaru třeba té hlavičky byste určitě mohli vkreslit třeba králíčka, cokoliv za zvířátko by vás případně napadlo.
Ve spodní části uzavřu. Nezapomínejte si, že papír můžete takto dvěma prsty otáčet. A v tomto středu, zhruba, když bych si ještě tu hlavičku rozpůlila takhle na půl, zhruba někde ještě umístila takto očka, ať už mám trošku představu, čumáček, tak si udělám vlastně v tom vrcholu takovou bradičku. Takže tyto dvě strany spojím trošku do špičata. Klidně tam můžete udělat i třeba nějaký fousek potom v ilustraci, jo? Vždycky vnímejte to, že když máme chloupky, nějakou strukturu na tom předmětu, který kreslíme, tak musíme i ty detaily vlastně přenést. Když budu kreslit třeba oděv, v tom případě u toho kocourka, tak musím myslet, že je nad tím předmětem, jo? Aby nám to sedělo. I nějaký záhyb, tak nemůžu kreslit nic v jedné vrstvě nebo v jednom tvaru po obvodu, ale musím nadnést třeba přes. Když tady budu chtít kreslit chloupky, tak je udělám, že jo, až přes tu linku, jo? Tak, já si tady u ouška udělám takovou lehce prohlubeň a tady udělám takové rarážkovy té vlásky nebo chloupky takové. Můžu hovořit i o vláskách, protože jde o stylizaci a můžu dát vlastnost. Jo? To se mě moc nepovedly. Dvěmi prsty vracím gesto zpět. Nebo můžu použít tyto dvě šipky, undo, redo, kdy vlastně poťukávám tam a zpátky a ať se soustředím, někdy zmlknu. Taky nakreslím vlásky. Můžu je potom ještě víc trošku vytáhnout do špičky, aby mi tam mnohem lépe fungovala taková ta dynamika. Tak, co se týče hlavy, já potřebuji ještě tady trošičku usadit tu myšku, takže si tady udělám trošku oválek, který bude u ouška směřovat takovým oválnějším tvarem nahoru. Dělám pěkně myšku. Vykresluju tady tyto vždycky myšičky opravdu v jednoduchém tvaru. A z boku jim dělám takovou špičatou vždycky část. Tady v tomto případě vykreslím pouze ouška. Ouška dělám veliká. Určitě si vždycky i u té hlavičky, jak široké bude nasazení těch oušek. Častokrát byste mohli udělat chybu, že to ouško, takhle se vrátím zpět, uděláte třeba až takhle. To už je slon pomalu, jo? Takže třeba si uděláte dvě linky, že odsud chcete té myšce vnést to ouško. Opět si můžeme oprášit funkci výběru, kdy zvolíme šipku, teda stužku, vybereme ouško, třemi prsty pohladíme displej a dáme duplikovat. Ouška máme dvě, nabídku snapping máme aktivní, přes flip horizontál otočíme a posuneme na druhou stranu. Super. Tak, ve vnitřní části toho ouška vykreslím opět ten slech, vlastně to, o co se nám potom ten zvuk odráží. Takže vykreslím i na druhé straně. Zkusím očka. Tak, jak budou velká, tak každá ta část ukazuje nebo nám dává atmosféru nebo pohled, situaci. Když udělám třeba myšce takhle namračené obočí, tak už je taková jako naštvaná, ale když udělám víc na kraji, tak už je milejší. Myšičko taková ťuť. Jo, takže vždycky i to dává ilustraci hodně moc. Já udělám takhle fousky a mám tady nakreslený i klobouček. Klobouček zkusím vykreslit ještě do samostatné vrstvy. Proč? Protože když třeba v té skice já kreslím přes něco nebo přes linku, kterou už tam mám, tak si většinou vytvořím novou vrstvu, tady ty bych si zase srazila, přidám plus a zkusím klobouček, protože když bych ho už třeba zkazila nebo se mi nepodařil,
tak bych musela odmazávat už jednotlivé ty části, buď ouška, hlavičky a tak dále. Tak já když budu vykreslovat, mám tady nějaký cylindr jsem chtěla, nebo klobouček, tak budu vykreslovat takovýhle oválný tvar, který bych vlastně přes ty očka mohla spojit. Jo? Mohla bych udělat takhle čáru, abych se v tom lépe vyznala. Ale já přitlačím už jenom tím tahem v té zadní části, což mi značí spodní část toho klobouku, takže tam nebudu tam přidávat horní pohled, někde tady odsud, ale pouze vykreslím onen cylindr. Prosím vás, ouška, že tam mám tímhle způsobem vykreslená, mi vůbec nevadí. Může být i takhle trošku nakřivo, protože já si potom v té skice té kočičky můžu ty jednotlivé funkce, ty linky, ne funkce, odmazat. Můžu tam odmazat i tu hlavu, abych pochopila, že je to opravdu ten cylindr. Gumu jsem použila stejnou stopu štětce, kterou používám. Jak? Když si zvolím, třeba tady mám Oriental Brush a vidíte, že v gumě mám svoji skameskicu, kterou kreslím, tak se přepnu zpátky na štětec, jsem tam, a dlouhým přítlakem na gumě si přepnu, tady se mi přeplo, ještě jednou, tak ještě jednou, teď už na ten štětec, kterým kreslím. Tedy doporučuji, pokud kreslíte, gumovat stejnou stopou štětce, kterou jste kreslili, abyste zachovali stejnou strukturu zkrátka. Jo? Pokud teda nepotřebujete umáznout něco, co má nějakou širokou stopu a tak dále. Tak, já se vrátím opět do gumy a vrátím si tam onen štěteček, kterým kreslím. Prosím vás, skici můžou být lehce špinavé. Není to o tom, že to musí být čistá detailní linka. Pokud jde o základ skici, tak se toho vůbec nebojte. Já s ní pracuju opravdu tímhle způsobem hruběji, dogumovávám si, dokresluju si, abych se v tom potom tak jakoby vyznala a neměla to ve více vrstvách. Jo? Takže myšiček má ouška, má klobouček, tady mu trošku vyčistím ten spodek toho tělíčka. A ještě jsem chtěla říct, že pokud děláte nebo kreslíte skicu, tak byste určitě mohli vytvořit potom ještě další čistou linku, zase si spojím vrstvy, kdy takhle, kdy potom budete mít jí součástí kresby. Jo? Bude součástí, bude taková čistější. Já mám ráda takový jakoby ten efekt trošku jakoby špinavější, že tam ta skica prostě někdy vidět je. V ilustraci, kterou jsem teď zvolila, tak tam není, ale my si budeme ukazovat, jaký budeme v podstatě průběžně odmazávat a průběžně skrývat a opacitou zeslabovat. Tak. Co se týče ocásku, vykreslím, já jsem ho vykreslila vlastně takhle jak kdyby do ofinky, trošku do takové vlnky, aby mi tam lépe seděl. Použiju potom dál tady tyto středové části, kde tady jsem si nakreslila nějak ten místo na čumáček. Můžete vytvořit jakýkoliv tvar, můžete použít srdíčko, můžete zkusit oválek, já jsem použila trojúhelníček a vykreslím v podstatě takovéhle vlnky. Vždycky vám půjde třeba jedna ta strana líp, jedna strana hůř. Používejte druhou ruku na vrácení a opravu. Tak, super. Potom máme funkci kouzelné hůlky a Liquify, kdy při aktivování nabídky push a stažením těchto dvou šoupátek, což je tady toto, na minimum, můžete zvětšit size a malinko si popotáhnout vždycky ten předmět, který jste třeba trošičku nějak měli. Ne tak, jak byste chtěli. Tak. Takže tím si poopravím, abych to nemusela gumovat a kreslit znovu. Dál nakreslím očka.
Očka vykreslím v téhleté úrovni, možná pak si můžu posunout ještě čumáček v té ilustraci, záleží čistě na nás. Očka budu vykreslovat takové dva kopečky, které, když v téhleté horní části, té špičce toho kopečku, je umístím buď sem, vlastně do středu, nebo sem, tomu budu dávat vždycky nějakou dynamiku nebo mm, nějaký styl, který, nebo jakoby zjau, jakoby to, jak to bude vlastně to koťátko potom vypadat, jo? Středový koutek můžu dávat výš a vnější koutek níž, či naopak. Záleží na vás. Já ten kopeček tvořím, když bych vzala střed, tak ho trošku přetahuju do toho středu, protože potřebuju umístit té kočičce, tady si odstraním teď tu linku, ten pohled víc na tu myšku. Takže si zvolím. Očko, když se mi podaří, tak opět můžu zvolit stužku, výjmu, 3 prsty, dám duplicate, vyjede mi spodní nabídka, dám flip horizontal, nabídku snapping mám pořád aktivní, otočila jsem a posouvám, pořád mi to drží tu linii, koukám se já na plochu počítače, tu ještě kousek, možná vrátím, sem, ještě malinko, já jsem hrozný. Punťa, tak. Mám očko, opět vrstvy vrátím, pořád se mi to jmenuje skica. V horní části potom budu směřovat kukuč, což znamená očka. Vykreslím kulatý tvár, potom si ho vykreslím tmavou barvou. Opět kulatý tvár a sedí. Jo, dávejte někdy pozor, u těch vnitřních oček nepatrný okraj nebo ten tvar, že nebude přesně kulatý, pak dává trošku takovou šilhavost, jo? Takže na to bacha. Tak, očka mám. Můžu třeba zkusit vykreslit trošičku na kraji oček tvar do tvářiček. Vevnitřní to dělat nebudu, ale zvnější trošku přetáhnu do boku. Tam pak už bude se mi potom rýsovat, kde budu stínovat. Hned pod to můžu takhle v tom kroužku nebo v tom obloučku horního očka těch tvářiček si vykreslit kulatý tvar tvářičky, což je vlastně na kočičce. Opět si vezmu přes stužku výběr, 3 prsty pohladím a dám duplicate a přesunu na druhou stranu, zase pod ten oblouček. Žádná strana nemusí být totožná nebo stejná. Tak jako lidská tvář není, tak se toho vůbec nebojte. Jo? Tak, já si tady udělám ještě vlastně z těch tvářiček fousky, trošku s přesahem. Raz, dva, tři, otočím si plátno rukou a vrátím. Co se týče v podstatě toho tělíčka, když já mám teď vlastně ilustraci, která je v jedné vrstvě s ražením vždycky té jednotlivé části, tak si vezmu stužku, teda šipku, pardon, a za roh posunu a zmenším, aby se mi tam vešel ten obleček. Můžu samozřejmě si umístit ještě níž, zvětšit, abych ji dorovnala ke kraji. Já jsem ji kreslila tak, že jsem ji měla ke kraji obrázku, pak jsem si ji posunula na střed a udělala okolo rámeček. Takže budu postupovat stejným způsobem. Vyberu si ilustraci, která mi půjde takhle pěkně ke kraji. Můžete si odepnout i přes nabídku Snapping obě dvě funkce, díky kterým máte přirozenější pohyb toho výběru. Necukávám potom pod penem a nepropisuje se vám do takového toho zarovnání. Nebude se vám jakoby přiťukávat někde, kam nechcete. Takže já si odhadnu, že tady takhle vytvořím límeček, dělám mu légu a půjdu dál, možná ještě trošku nahoru. A strašně jsem zvědavá na to, co z něj vyleze, protože to budou dva kocourci a každý bude nejspíš trošku jiný. Základ těla si vykreslím pouze od krčku po taková jakoby lehce ramínka, protože oni mají takové ze šikma to tělíčko, protože tam mají ty tlapky. Mně jde teď čistě o a tady tuhle tu část.
Tak, vidím, že to tělíčko mám delší, takže si můžu takhle snížit ještě. Super. A klidně i zvětšit. A co se týče toho, co přesáhneme, viděli jste, že jsem teď měla delší tělo. Když dám tu šipku a vrátím to, tak už to tam nemám. To, co přesunu přes plátno, se mi odstraní a už je to nenávratně pryč. Pokud se vrátím z projektu pryč, tak už se mi to nikdy nevrátí. Jo, na to pozor, že kdyby do vás někdo třeba drbl nebo jste někam spěchali a takhle vlastně ukončili ilustraci, tak já vlastně jsem vyklikla teď šipku, přes šipku se teď vrátím a už ji mám uříznutou. Když odejdu z galerie do nového projektu nebo pryč do toho úvodu, tak jsem vlastně namydlená. Ale pokud ještě neodejdu, můžu použít gesto dvěmi prsty a vrátím se do toho základu. Takže na to pozor, jo? Je to ze zkušenosti. Tak, co se týče pořád té skici, pořád do ní budu vkreslovat to, co potřebuju. A jak jsem na úvodu zmiňovala, když budu kreslit kocourkovi nějaký oděv nebo komukoliv dalšímu, musím kreslit kousek přes, protože že jo, já mám taky ruku a kabátek mám přes moje tělo. Takže potřebuju vykreslit tímto způsobem. Já tady teď vytvořím horní část límečku. Tady se mi protahuje vlastně trošku ještě ta linka z té přední strany té tváře. Takže si tady takhle vytvořím límeček. A na boku límečku vytvářím takovýhle oválek, protože je to zase ta košilka, která mi sahá dozadu za ten krček. V podstatě, kdybych chtěla, tak mi takhle dozadu vlastně obepíná, jo, ten krk toho kocourka. Takže proto tady budou oválnější kraje. Co upomínám pořád a dokola, nechci tam hrany, nechci tam pravé úhly. Pokud to není vlastně zřetelné, že to tak má být. A límeček, vykreslím jeho výšku. Tak a vykreslím trošku kulatější tady tu hranku. A do špičky takhle vykreslím kraj. Tak, odgumuju si opět části, které tam nechci mít. Ve vnitřní části krčku ano. Tady tyto linky toho těla si odmažu. A nechám si tady jenom čistě krček, protože tam budu stínovat. A vytvořím nějakou i klidně trošku zahnutou tu légu té košilky. Umístím knoflíček, který bude umístěný pod límečkem trošku. Tam odmažu ty části, ale bych trošku chytala tu velikost. Hopky, dubky. Tak, tady je odmažu, protože jsou pod límečkem. Tak, a co má límeček? Límeček, jo, ale knoflíčky budou mít dírky knoflíkové. Prosím vás, každý ten detail, který my vykreslíme, je velice, velice důležitý k tomu, aby ta ilustrace byla taková vymazlená. Jo, to je strašně důležitý, protože každý ten detail, a to je takový kouzlo, po nabažení toho základu, kde vy se kouknete třeba tomu kocourkovi do těch očí a na tu myšku, pak začnete očima hledat ty další detaily a kresbičky, které tam jsou a to právě krásně posouvá tu ilustraci zase o level výš, jo. Takže já mu tady můžu ještě takhle vykreslit papulku a mám hotovo. Tady ten bude takový, přijde mi, že to je mladší verze toho, co jsem nakreslila. Ale nevadí, je to o tom. Tak, co mi tam chybí? Nechybí mi nic. Fousky máme, myška má taky fousky a Hmm, dobrý, jdeme na barvy. Co se týče barev, já si tady nechám s dovolením tu smetanovou barvu, která mi bude tvořit takový jakýsi základ. A potom, až dokreslíme celou ilustraci, budu přikládat do pozadí nějaké barvičky, vys tento podklad. Mm,
Čím začnu? Začnu výběrem štětce a to jsem zvolila štětec v textuře. Teď se dívám, kde je. Textura. A je to štětec, ten je na pozadí, tento, Cient, a který můžeme ještě, když jsme teda u toho základu, do nové vrstvy vytvořit takovou mapku. Můžete třeba tady tuto růžovou trošku poťukat. Vy jste třeba udělali takovou jakoby mapku a nezapomněli na to. Vůbec nám to nevadí. A můžete přes N zkusit poťukat takové funkce, které tam jsou, jestli by vám třeba vyhovovaly v nějaké makatosti, strakatosti. Já tam nechám normál a trošku si to ještě stáhnu. A přes toto šoupátko opacity. A bych tam už trošku měla tu strukturu v pozadí a lépe jste i viděli. Já si přidám novou vrstvu a u té nové vrstvy, co je modré, je aktivní, dám rename a tam vložím text základ barva. Je to ohledně kočičky, takže v tomto směru budu používat tenhle ten název, protože každá vrstva potom značí to, co jsme nakreslili. Já se tady teď soustředím na štětec, kterým jsem to kreslila a je to štětec v Drawing a je to Blackburn. Takže prosím vás, zvolíme ten a ještě bych chtěla říct ke štětcům. Pokud volíte štětce, které máte, určitě můžete. Pokud byste chtěli vykreslovat štětcem, který jsem zvolila, určitě ho v téhleté položce najdete. A když třeba začínáte nebo kreslíte i nějakou dobu v Procreateu, mě štětce v Procreateu častokrát ještě překvapí, protože jsem zjistila, že stejně používám třeba 5-10 štětců, které jsou pro Createu a stále. A v podstatě štětce, které mě vždycky nalákají na ilustraci, která tam je, mě nikdy moc třeba neosloví a je jich moc. Takže zkuste si i osahat štětce v Procreateu, protože stojí za pozornost a já častokrát, když kreslím, tak se mi líbí vykreslit ilustraci třeba v tom základu v těch barvách dominantou třeba jedním štětcem. Takže proto si volím tento Blackburn a zvolím si barvu. Když budu řešit barvu, vy si můžete kapátkem vybrat barvičku z kočičky, což znamená, kapátko funguje přítlakem prstu anebo penu na plochu. Já ho mám trošku už přes jednu funkci, když zmáčknu tuto středovou nabídku a pen na plochu, tak se mi teprve kapátko zobrazí, ale na referenci funguje vždy jenom přítlakem. Takže si zvolím onu šedohnědou, je to ona, mohla by být, a zvolím si stužku. Proč stužku? Protože budeme vykreslovat obvod kočičky nebo kocourka. V nabídce ve spodní části Freehand zvolíme onen výběr a budeme vykreslovat po obvodu. Dvěmi prsty vždycky i tento výběr můžeme vrátit zpět. Já si vykreslím celého kocourka a půjdu do špičky. Můžu pen zvednout, můžu otočit a zase navážu tam, kde jsem skončila. Zase zvednu a pojedu dál přes ouško, s tím, že si potom, prosím vás, vždycky tu ilustraci ještě dokreslím, dotvořím. Jo, nebojte se toho. Hop, do vlásku. Klidně 2, 3 a oblouček do ouška. Sjedu dolů. Klidně dělejte ty části menší, protože když byste potom se netrefili a udělali vlastně ten výběr na jeden zátah a dáte gesto dvěmi prsty, tak vám celá zmizí ta linka. Ale kdežto, když vykreslíte takto po částech, tak vždycky, když se vám to třeba nepovede, se můžete zase vrátit. Tak. Neméně důležité je ukončit po puntík, kterým jsme začali. Puntík je zde. Mám takový šedý, ale je tady. Tady je, malinký. Tak a já nebudu vykapávat barvou plochu,
což funguje tak, že uchopíte barvičku a vykápnete, ale zkusím si umístit, zvolit štětec, klidně ten Blackburn, zvětším si opacitu, zvětším si štětec a vykreslím výběrem, kterým jsem tam měla. Ne, mě to vyjelo nějakým zázrakem a vybrala jsem mi tady jenom vlnka, takže musím znovu. I to se může stát. Takže vy zvolíte potom štětec a vykreslíte, což už můžete teď udělat, onen kraj nebo vnitřní část toho výběru. To, co je čisté, kde nejedou ty běhací čárečky, jak já jim říkám, tak můžete vykreslovat štětcem. Teď vidíte, že mě se to tady někde postrácelo, jak jsem ještě něco vysvětlovala, což je běžné a lekce je takto autentická. Tak, znovu si vyberu štětec, mám a vykresluju. To, že vykresluju štětečkem, kterým jsem si zvolila, tak mi tu kresbičku krásně ty běhací čárečky, které tady jsou takhle vidět, selektují na to, co jsem vybrala. Prosím vás, když nevykapáváte, tak jak jsem předtím ukazovala, barvu plošně, ale zachováváte strukturu, protože ona se mi takhle propisuje pak do té kresbičky, tak nedělejte ty čáry svislé nebo vodorovně. Snažte se ten tvar té barvy vlastně vykapávat, vykreslovat, tak jak ta tvář vlastně funguje. Má nějaký pravidlo. Čím pak volíte třeba štětec nějaký strukturově jemnější, výraznější, tak ono se to tam pak propíše a je to opravdu vidět. A není to úplně ideální potom k tomu, aby ten směr byl správný. Tvoří třeba plošnost, propadlost. Není to právě ten tvar, kde vlastně se nám to zbíhá pěkně takhle všechno do toho čumáčku. Jo? Pozor na to. Tak, já si vykreslím to, co potřebuju. Mohla bych, pokud byste chtěli, vykreslit i to tělíčko. A tady už můžu vlastně tímhletím způsobem. A nad to budu potom přidávat samozřejmě vrstvy, jo. Mohla bych skončit tak, jak jsem to předtím měla u límečku. Vůbec to ničemu nevadí. A vykreslíme takto vždycky všechny základy. Takže to je základ barva. Přidám si novou vrstvu a přidám oči. Takže ťuknu na vrstvu, dám přejmenovat, dám oči. Zvolím si nějakou třeba do žluta, aby byly očka jako očka. Klidně si nechám ten Blackburn, ale zmenším si výrazněji stopu, abych měla, zmenším si ji, abych měla slabší linku a budu se snažit vykreslovat podél té skici ten tvar. Ta stopa toho štětce nám tvoří takový krásný, jak bych to řekla, jak se soustředím, tak mi někdy se nevážou slova. Strukturu v kraji. Není to ani hairbrush, ani airbrush. Má to krásnou takovou kreslenou ilustrační stopu. Když vykreslím jedno očko, mohla bych ho určitě přenést do druhé strany. Když mám vždycky skicu, kontrola probíhá tak, že si skicu odepnu, abych viděla, jestli mám správně to žluté očko vykreslené. Vypadá dobře, bude vypadat hezky i u té struktury potom v celém obrázku, takže si skicu znovu zapnu. Při duplikování vrstvy posunu danou vybranou modrou aktivní vrstvu doleva, dám duplicate, dám šipku, flip horizontal, otočím, nemám tam snapping, takže už jsem to cítila, že mi trošku popojel ten pen níž. Posunu, umístím do očka, lehce ťuknu vedle, abych vybrala to očko do kraje a očka zase srazím. Pořád se mi zůstává přejmenovaná ta vrstva správně. Nad očka přidám černou část, tam opravdu vyberu černou. Já používám v paletě barev hodně tu nabídku Classic. Můžete samozřejmě používat tyto další, případně i samozřejmě palety barev, kdy já jich mám jakoby hodně. A já používám tady tuto část, baví mě nejvíc.
a vždycky v daném odstínu si krásně vyberu. Mám černou a stejným štětcem pro kontrolu v nové vrstvě, můžu si ale přejmenovat černé oči, šup, vykreslím v lince a budu se snažit vykreslit ke kraji té žluté. Můžu udělat kolečko, přidržet, vybere se mi kolečko, ťuknu, ještě ho vystabilizuju a posunu ke kraji. Teď ho můžu vyplnit barvou, odstraním si skicu a podívám se, jak vypadá. Můžu ho trošičku ještě dorovnat onem štětcem, aby nebylo tak čisté. Aby zase se mi krásně propisovala ta struktura toho štětce, který jsem si k tomu vybrala. Jo? Můžu opět černé očko moje posunout. Nemusím ani, nebo můžu zkusit dát flip horizontál, protože jsem tam tvořila takové detaily. Posunu na druhou stranu, odepnu si snapping a malinko poťuknu třeba níž, abych ty očka neměla úplně až na tom žlutém. Druhé si taky srovnám trošku níž. Tak. A mám už očka. Co se týče další části, oči černé můžu dát k sobě, přidám další a dám čumáček. Čumák. Pořád zachovávám stejnou stopu štětce, ale zapnu si skicu. Skica vykreslíme čumáček. Tím, že je kocourek černý, tak můžu volit třeba i tmavě hnědou, ale já mu tam budu potom přidávat růžové, takže se to zase trošku zjemní. Co se týče skici, já mám tmavého kocourka a potřebuju ji vidět do poslední chvíle. Můžu ji taky snižovat pomocí opacity, kdy si ji dám třeba teď na nějakých 60% a budu v tom čumáčku dál pokračovat, ale už mě tam nepřekáží tolik ty skicové linky. Takže dám. Mám stopu na minimum, ale úplně se mi to nelíbí. Ta stopa už té pusinky by byla hodně široká, takže zkuste použít ve sketching kaligrafy ne, HB pencil nebo 6B pencil. Já si použiju svoji skameskicu, tenčí linku a vykreslím onen kulatý tvar, což nám bude vlastně potom sloužit i k vystínování té papulky, čumáčku. Jo? Takže vykreslíme, zvýrazním. Tyhle ty linky, které teď tvořím, mi tam už zůstanou, takže se snažte, hop, aby byly pěkně čisté, přinejmenším ne tak jako moje. Věřím, že to bude v pořádku. Tak, mám pusinku, tady bych mohla ještě přítlakem na gumu trošku odmáznout. A dorovnat. Můžu ještě tady trošku ten oblouček té pusinky udělat černý, je to lepší než růžová. Srovnat ten trojúhelníček. Super, máme a jdeme dál. Co tam máme dál? Máme tam myšku, máme tam stíny, tomu se budeme věnovat za chvilku, tvářičky, asi bych začala už pak tím kabátkem, protože veškeré základní části máme. Já si zkusím trošku přepnout bílé pozadí mého iPadu, protože vám může přes klíček Reeves lépe pak být vidět ten kocourek. Takže pokud je skica, tak nechávám slabou linku a pak už a bílé pozadí, ale pokud mám víc tmavého na plátně, tak už pak volím tmavé, abyste to zase lépe viděli. Je to lepší teď. Tak, co se týče té košilky, půjdu do límečku, takže přidám novou vrstvu. Límeček. Límeček dáme samostatně a vezmu si tady opět kapátkem barvičku a vykreslím drawing tu
kreslení, kreslení, kde to mám? Tady. Onen Blackburn. Zase jsem na minimum a vykreslím od obloučku po špičku. Vykreslíme základní tvar. Opět se zachovává stopa v kraji předmětu, toho, co vykreslujeme. Na druhé straně to samé, vykreslíme druhou část límečku, nebo jeden límeček, ale z druhé strany. Můžete třeba použít i třeba na ten okraj tu skicovací linku, nebo myslím tím ve Sketching 6B, HB pencil, klidně můžete. Já už jsem si zvolila tady tento, abych měla opravdu stejnou tu stopu všude. Tak, nevylívám barvou, ale zachovávám stopu a strukturu. Super. A můžete si všimnout, že v tom rožku, co zabíhá za krk, jsem nechala malou mezeru. Protože je to část, která je, větším si stopu ještě, která je víc schovaná k tělu, tedy logicky musí být tmavší. Je v zákrytu, někam nám zabíhá, někam se nám schovává. Takže proč používám právě onu barvu? Protože mě baví, že jsem v jednom tónu a snižuju vlastně barevnost. Takže jsem si jenom touhletou bílo-černou linkou posunula do tmavšího odstínu, kdy si zase zmenším stopu, onen rožek s tmavým. A vidíte, že mi tam začne potom fungovat taková ta hloubka té kresby, protože je něco tmavšího, něco je zmenšeného, tedy je to dál od nás a všechno to přesně takhle funguje. A je to za krčkem. Co se týče další části, vykreslila bych si onu légu plus, dám si tam léga, to je ta část, která má knoflíčky a která nám spojuje oděv. Nechám ji ve stejné barvě, jako byl základ límečku a vykreslím po obvodu. Přesahuji i přes tu plátno, abych pak mohla hezky třeba vylít anebo vyplnit. Tak, vyplním. Když mi tam vznikne, prosím vás, někde lehce přesah, vůbec se toho nebojte. Ba naopak, tu kresbu tak jako posune do takové lehkosti. Není to taková ta utažená, precizní kresba nebo styl, který je třeba, pokud je žádaný, tak asi ano, ale většinou tady u těch ilustrací to chce takovou tu volnou ruku a takový ten odlehčený styl. Tak, co se týče légu mám, tu si zkontroluju, mám límeček a teď si tu košilku. Tam si vezmu tu světloučkou barvičku, dívám se na tu horní část té výseče, tam mi značí tu barvičku, kterou si vybírám. Hop, tady tuto světlou a já si vytvořím vrstvu novou pod légu, tedy pod légou přidám plus, tím, že jsem byla vlastně na tom čumáčku aktivní, takže tím si vytvořím vrstvu pod. Opět zvolím trošku už s přesahem přes to tělíčko okraje ve spodní části též a i takhle propojím pod límečkem. Když bych odepla ten límeček, tak se dívejte, kde jsem tu linku udělala. Je to protože se mi pak bude mnohem lépe stínovat nějaká barva mm, pod, pod ten límeček, kde musím mít stín. Protože zase je něco nad něčím, takže tam pod tím musí být světlo anebo stín. Tak, teď si to trošku odmáznu. A vidíte, že už se mi tam trošku propisuje takové světlosti do límečku. Může mi to vadit nebo nemusí. Já to trošku ještě stáhnu, ale malinko to tam nechám, protože i takové ty malé drobnosti potom tvoří to, co potřebuju. Rovnou se podívám na ten kabátek, na tu strukturku a ještě si u skici snížím lehce už malinko opacitu na nějaký třeba 45%. Jo? Co se týče toho kabátku, tak se podívám na vzor, který tam potřebuju umístit. A ten vzor dám plus
dám nad základ té mé halenky, tady si to přejmenuju teď, kabátek. A nad kabátkem mám vrstvu. Na tu připnu ťuknutím na vrstvu je aktivní, připnu klipy mask. Zobrazí se mi taková šipečka, díky které se mi to, co tam budu kreslit, přicucává nebo připíná k tomu základu. Tak, zelenou barvu mám vybranou a já se podívám na štětec a myslím si, že bude ve vintage, který najdu během chvilky tu a bude to tady ten Myrtle. Je to takový puntíkatý štětec, myslím si, že je celkem fajn a tím, že jsem si v té vrstvě připla onen clippy mask na ten základ, tak můžu kreslit i přes. Pokud nechci, aby se mi ty puntíky překryly, tak nezvedám pen od plochy. A vidíte, že i když kreslím do boku, tak to zůstává pořád potom na tom základu. Takže už mám vlastně kabátek. Přidám další vrstvu, a tady si dám vzor a tady si vyťuknu a novou vrstvu a napíšu knoflík. Knoflíky. Zvolím si na ně tu světlou barvu jako na té košilce a musím si je umístit, knoflíky, až nad tu légu, ale pod límeček, protože ten jeden knoflíček bude schovaný. Takže vykreslím, zvolím si tam hlavně onen správný štětec, který chci použít, a to je Blackburn. A tvořím kolečko. Vidíte, že i když kreslím přes ten límeček, tak je to vlastně pod. Protože tam mám správně zvolenou vrstvu. Tak. A už mám 2 knoflíčky. Pěkně mi to funguje. Můžu si na ty knoflíčky umístit tou tmavší barvou, ještě i na ně, ty knoflíkové dírky a mezi tím trošku zvýraznit, že tam je ta nítka přišitá. Jo? Tak a mám límeček, mám kabátek, pak půjdeme na ten obličej toho kocourka. Co se týká v podstatě základních stínů, tak i ty jsou neméně důležité, které potřebujeme vložit. Budou se týkat v podstatě každého toho dílu. Legy, kabátku i toho límečku. A bude to spočívat v tom, že na každou vrstvu límečku a těch, co jsem zmiňovala, přidáme novou vrstvu, ťukneme, dáme clipping mask a budeme na ně připínat stín. Stín přes enko, když si přidáme stín, přejmenujeme, ťukneme na N a zvolíme možnost multiply. Tím se nám trošku změní barevnost stopy, kterou budeme tvořit. A já potřebuji přidat stín tady na límeček. Můžu si zkusit zvolit i, aby tam nebyla tak výrazná. Tak se podívám tady na tu zelenou, tím, že jsem si referenci přiblížila. Pořád je hodně, takže se podívám ještě na světlejší. Může být až vlastně ta světlá, jak na té halence, tak se mi bude tvořit do takové průhlednosti. Tím, že mi tvář kocourka vrhá nějaký stín, tak potřebuju ho umístit samozřejmě s dopadem na ten oděv. Ve spodní a horní trošku části toho límečku. Tak by mi to teď trošku ujelo. Můžu i stmavit ještě tu zadní část. Pořád se mi to připíná k tomu základu. Tak, mám límeček. Když zvolím další stín, což je nad légou, přidám, znovu si připnu clippy mask, znovu si dám funkci multiply. Kdybych ji tam neměla, tak budu kreslit tou světlou, že jo? Takže to nechci. Ještě se mi to nepřeťuklo. Tak, vytvořím tmavou. Límeček mi zakrývá trošku tu légu a i potřebuji trošku tmavosti pod knoflíček. Takhle umístím trošku tmavé a chci i pod druhý knoflíček.
protože mi vrhá stín. Tak, už je moc stínu, tak stačí. Co se týče stínu na kabátek, ještě si přidám Clipping Mask, mám aktivní. Tím, že už tam jeden byl připnutý na ten kabátek, tak v podstatě se mi to krásně připíná. Zkusím onu barvu, mohl by být odstín, klidně můžu trošičku zmenšit, nebo zmenšit, stmavit a umístím stín pod onen límeček. Proč? Protože i ten límeček vrhá stín, nejenom ta tvář toho kocourka, ale i ten límeček. Má nějaký objem do prostoru, takže opět zde. S tím mi bude dopadat i z této strany, takže si ho tady takhle umístím na kraj. Tak, co se týká tvářičky, vidíte, že kabátek už máme plus minus hotový. Mhm. Tak půjdeme na tu naši tvář a na myšku. Mohli jsme vykreslit už zároveň třeba i ten klobouček, který by byl stejně jako ten kabátek. Na to se ještě podíváme. Když budu vykreslovat základ, tady si můžu třeba u těch, vidíte, těch vrstev mám celkem už dost. Takže já si můžu vzít stíny veškerého kabátku s límečkem, tak to posunu doprava. Všechny. Doprava, doprava. Takhle se vám vyberou a dáte group. Tím máte vlastně kabátek krásně v jedné vrstvě. A máte přehled nad tím, co tady dál máme. Tady máme základ barvy, na který budeme opět přiťuknutím přidávat a vrstvit funkcí Clipping Mask. Já se tady už budu volit trošku světlejší a tmavší odstíny, kterými budu vykreslovat světlost a tmavost kocourka a nebudu na nic čekat a rovnou jdu na to. Budu volit od spodu tmavší a světlejší a vykreslovat bradičku třeba trošku do kulata. Koukám na tu tmavost ještě. Vždycky si kabátkem můžu vybrat, můžu zvolit tmavost ve spodní části. Přidám. K tomuhle mi bude teď sloužit také mudlátko, já to nazývám, kdy dlouhým přítlakem se mi aktivuje pro kontrolu onen štětec a lehce takhle proťuknutím vykreslím. A budu zase akceptovat, aby tam vznikla ta špička. Pořád tam mám tu skicu, jo? V tuhletu fázi, v téhleté fázi, já začnu přidávat do podkladu lehce pak podkladový papír, který si řekneme, jak bude přesunut. A právě on nám trošku pomůže v takové struktuře a výraznosti při té naší kresbě. Vidíte, že rozmívám podle tvaru té tvářičky do takového úsměvu, vlnky a už mi tady vzniká ta tmavost. Já se přepnu do vrstvičky mimo, tady už mám kocourka, kde mám texturu. Vnímáte ve vaší složce teď na Google disku, když na ní ťuknete, tak buď přes čtvereček se šipkou, nebo přes ťuknutí se vám natáhne do Procreateu. Umístí se vám vždycky takhle na úvod vaší galerie, kdy já vlastně na ní musím, i vy na ní ťuknete, a ve vrstvě se vám zobrazí skame textura. Ten štětec, nebo teda ten štětec, pardon, papír chytnete, uchopíte a potáhnete přes. Pořád penem držím, druhou rukou ťuknu na galerii, vrátím se do mého projektu a klidně zkusím pustit. Najednou se mi ten papír natáhl do mý kresby někde do prostředku. Vždycky, když budete vkládat podkladový papír, je nutno ho umístit až nahoru. Mám ho zde, kresba mi krapec tmavla, ale já si na něj připnu, myslím si, že tenhle ten soft light. Jo. Ten mi vytvoří takovou trošku strukturu na tom kocourkovi a pomůže mi v těch barvičkách. Takže zkuste tímhletím způsobem připnout a posunout.
Možná trošku nějaká barvička se bude chovat trošku jinak, ale to vůbec nevadí. Právě, že naopak nám to pak přidává takový hezký dynamický efekt. Tak, já jdu na to dál. Já si tady zvolím trošku světlejší barvu. Pořád jsem v té vrstvě, napíšu si na ní stíny. Stíny mám a vykresluju světlejší odstín. Ještě si zvolím, který mi tam bude vidět. Udělám takové kousky. Vystínuju třeba trošku s přesahem do toho čumáčku, aby byl světlejší. Vidíte, že už se to tam pak jeví. Každá tady tahle ta vrstvička posouvá hloubku ilustrace. Vidíte, že už zase se to o kousek posouvá. Tak, ještě a tvoří to vlastně ony tvářičky. Tak jak ten tvar budete rozmazávat a kam ho ještě posunete, případně tímhletím do toho prostoru, tak dáte ten efekt buď protaženého čumáčku, nebo právě kulatého. Jo, že vlastně vidíte, jak už se to tam krásně ještě přidám, jeví. Super, já si takhle můžu jakoby ještě odmáznout, abych tam do ztracena trošku měla prostor. A tu světlost furt protahuju ještě jakoby do ztracena u toho kocourka, od ty tvářičky, aby to nebyla vyloženě jenom taková jakoby kulatá, ohraničená část, kterou já tam nepotřebuju. Budu si tady zachovávat pořád takovou vlnku nad tím čumáčkem. A nad čumáček ještě přidám taky světlost, možná trošku takovým trojúhelníčkem. A budu přetahovat zase na tu druhou stranu. Nebojte se toho, ono se to krásně pak prolne mezi sebe. Když budete chtít tmavou barvu víc prolnout, tak přemázněte z té tmavé do té světlé. Já tam trošku chci přidat víc průhlednosti do kraje, takže tímhletím způsobem. Vidíte to? Máme mít trošku opravdu jiný kukuč než tady ten, ale vůbec to nevadí. Tady trošku vyberu ještě té tmavosti okolo čumáčku, aby to přidalo takového efektu tmavšího v tom středu, že vlastně ten stín nám tvoří takovou tu papulku. A to samé vlastně budu přidávat, třeba i si snížím opacitu trošku toho štětce ve slabých linkách do toho obvodu. To je opravdu mladší verze té mé předlohy. Ale baví mě to. Baví mě to, líbí se mi to. Budu mít 2 kocourky. Tak, bradičku udělám trošku do kulata. Jo, protože zase je to nejvyšší ta část, která je i u těch kočiček jakoby nejvíc špičatější, nejblíž k nám. Takže zase přidám světlost. Super. A tady po obvodu v té spodní části budu trošku prolínat už nějaké linky a přidávat takové struktury. Jak moc a jak budu chtít, záleží na vás a na mě. A já tady třeba i do těch oušek té horní části a té ofinky nebo vlásku přidám takhle světlosti. Viděli jste jenom trochu. Můžu si i dát gumu ve stejné stopě štětce a přetáhnout. Nebo odmazat tam, kde nechci, aby to bylo. A zase to bude lehce vypadat jinak. Trošku tady přidám do těch tvářiček, že tam zase z té horní strany dopadá světlo. Klidně už nerozmazávám tu linku, nechávám jí být, aby mi to pěkně fungovalo. A za chvilku přidám ještě měkkosti do tvářiček. Teď akorát si tady pohraju lehce. A ještě přidám tmavší pod očka. Přidám ze spodní strany od očka a lehce do kraje, aby bylo vidět, že jsou jakoby zapadlejší jako v dělíku.
No to tam dá potom zase hloubku trošku. Klidně od toho spodku můžu víc přidat a trošičku promáznu potom do kraje a nahoru malinko, ale opravdu malinko i v té vnitřní části. Nesmím zapomenout na to obočíčko, které tam v tuhle chvíli nevidím, ale to vůbec nevadí, protože ho dokreslíme. Tak, vidíte, že se mi už stmavila a prohloubila část oček. Pořád mám onen štětec, přidám a čím víc přestanu tlačit, nebo čím méně tlačím na ten štětec, tak se mi samozřejmě stopa zjemňuje a zesvětluje. Takže se nebojte, když jenom lehoulinko třeba přitlačím na ten štěteček, že mi to vytvoří jenom lehoulinké odlesky nebo stopu. Tu pak můžu takhle rozmáznout, vytvoří mi to zase tmavší část okolo toho čumáčku. Tak, hop. A v podstatě si přidám novou vrstvu ještě a dám tam tváře. Tváře ideální i tady tento štětec. Přidám růžovou, kouknu se, kde jsem měla tu skicu. Opět se tam krásně zachovává ta struktura v kraji, takže můžu mít. Můžu ještě i třeba zesvětlit, i klidně ve více vrstvách, že vám to tam udělá takový jakoby efekt trošku více vrstev, vůbec se toho nebojte. No to pak zase trošku jinak vypadá. Na té kameře to možná teď vidím výraznější než u sebe, mám jemnější ty tvářičky. Tak. A můžu ještě trošku s přesahem zvětšit, aby nebyly tak malinké. A nebo můžu přes šipku trošku posunout. Když se pak podívám, jestli se mi líbí tvářička, super, líbí, vezmu a posunu danou vrstvu. Duplikuji, posunu na druhou stranu, můžu ji i otočit, aby ty stíny třeba nebyly úplně totožné. Na to pozor, když něco úplně do detailu kopírujete na druhou stranu, tak potom ten stín, který vám se trvává v jednom směru, vám vlastně upoutá pozornost na to, co tam je stejného. Takže na to pozor. Jo? Takže jsem otočila a nad tu vrstvu, kde mám čumáček, si přidám ještě černou a se stejným štětcem Blackburn, s velkou opacitou a slabší štětcem. Ups, to je moc. Vytvoříme fousky. On má takovou, jak kdyby vaskou stopu, trošku ten štětec, a krásně vytvoří pak takový ten přeskok v té ilustraci. Tak, kocourku, co nám ještě chybí? Chybí nám to obočí, což můžu zachovat a nechat stejnou stopu a přidám obočí. Tu ho mám. Mám tam trošku už tmavší stopu. Může být, tady bych přidávala třeba nějakou tmavost. Když se podívám ještě k těm tvářím a vzala bych si kapátkem nějakou z těch barviček, tak si potom ještě můžu přidat další vrstvu a tam dám uši, uši a lehce v té vnitřní části stmavím. Hop. Aby to byla taková jakoby živější, pleťovější, mohlo by být. Trošku ťuknu na vrstvu a přes N snížím opacitu, aby to tak nezářilo. A zase zachovávám jenom tu strukturu, jenom tu stopu, aby tam hezky fungovala. Zkusím si, prosím vás, odstranit už úplně třeba tu skicu, abych věděla, že kocourek má pěknou tvářičku a že mi funguje, že mi to nedrží pořád ta skica jako takovým tím hmotným prvkem dohromady. Takže vidíte, že se mě moc nemění už, takže jenom taková ta někde linka mi zůstává. Každopádně tam třeba může zůstat, ale pozor na takové ty pomocné, které jsou horizontální, vertikální, které tam úplně moc nechcem.
A koukneme na to. Co mi prosím vás u očí chybí, je odlesk, což je poslední věc, kterou většinou dávám, ale už teď vlastně kocourek už by mohl býti, tak já mu tam přidám bílou barvu a přidám mu, ještě zkouknu, s větší stopou, ještě uvidím, do jakého směru přidám očka. Dám sem a sem. Buď můžete na jednu stranu, anebo z vnější strany, ale doporučuji spíš na tu jednu umístit. A já je umístím tímhle způsobem, aby vlastně směrovaly potom na tu myšku, kterou ještě umístíme. Takhle. A trošku tam tvořím přesah i do té oranžové části, ať u lidských očí, anebo i takhle. Co ještě u té oranžové chci, tak si stmavím a při ťuknutím na vrstvě na alfa-look, jak funguje alfa-look, vysvětluju potom na kurzu a veškeré funkce, ale teď jenom, abyste věděli, jak. Hop, tam se mi to nějak motá a nechci tam dávat tady tuto, mě se tam vybrala jiná barva, tak teď už je tam ta správná, ale ještě ji zesvětlíme. Tak. Chci přidat ještě od spodu trošku stínu po vnějším a vnitřním očku. Aby tam byla zase trošku ta hloubka. Takhle dostracena. Tak. Jo, aby tam bylo vlastně to očko pěkně kulato. I z té vnitřní části. Jinak by to vypadalo hodně plošně a nebylo by to úplně to, co potřebujeme. Všimněte si, že celá ta ilustrace, jak ji kreslím jenom tím jedním štětcem, tak má nádherný rukopis. A mně se to moc líbí. Do vnitřního dám opravdu jenom malinko, ale směřuju do špičky. Tak to. Jo? Tak. Kocourek. A co tam mám? A schválně, kdybyste vám se zeptala, kdybyste tady byli, tak bych vám řekla, že nemám fousky po obvodu kocourka. Přece. Takže si dám slabou stopu a zvolím si ne černou, ale hnědou, která se aktuálně vynachází třeba úplně u kraje. A přidám si ještě radši jednu vrstvu, pořád se připínám na ten základ a vykreslím takhle fousky po obvodu. Ze spodní strany udělám s přesahem i takto, aby po obvodu byla ta kresbička taková rozsuchatá, taková hrubší a vlastně znázorňovala lehce a ty chloupky nebo tu strukturu, která tam je. Zkuste vždycky ten štětec i nějak položit trošku, aby nebyl úplně pevný v kramflecích, aby byl trošku právě jak ty fousky. Někde vynechal, někde to bylo takové volnější. Ouška nám směřují chloupky samozřejmě nahoru, že jo, takže potřebujeme po obvodu a přidat hore. Mi trošku zavazí mikrofon a nevadí. Tak, v celém tom obvodu a vždycky, když vykreslujete nějakou část, v podstatě toho místa, kde se nacházíte a chcete dělat nějaký přesah, tak si berte kapátkem barvu, která je okolo. Nemusíte nikde nic sáhodlouze hledat, ale jenom si vezmete tu barvičku kolem a takhle uděláte takový ouška. Tam je trošku chytla nějaká tmavá barva, takže i to se může dít a to tam nechceme. Čím víc detailů a takových linek přidáte do toho obvodu, tak to dává takové dramatičnosti a hezkého efektu té kresbičce. Když se podíváte právě na ty chloupky tady, jo, vidíte, že když tam ta linka není, tak je to takové utažené, hodně takové stylizované do jednoduchosti a to není úplně naším cílem. Tak jestli vezmu tu světlou konečně, která se mi furt nějak vyhýbala. A když přidáme světlou nebo tmavou, tak můžeme i trošku zabrouzdat takhle do toho okraje.
A klidně, když tu stopu položím, ty štětce jsou postavené na vlastně na klonu penu, tak můžu ještě takhle dostracena maličko přispět do takové plynulosti stínu a efektu struktury. Jo? Tak, kamerka mi to trošku už vyostří a půjdeme na myšku. Jo, ještě čumáček. Nikdo mi nepřipomněl čumáček, takže přidám. Vezmu si i tu barvičku, kterou tady mám a napíšu si čumák. Hop. A čumáček, prosím vás, já chci jakoby vykreslit jenom horní stranu. Teď si vidíte, že musím přesunout nad čumák, abych vykreslila vlastně takovou tu pohledovou horní. Zvednu si pen trošku pod úhel, a nechám tam lehce té černé a vytvořím takhle jenom špičičku toho nosánku. Větším trošku jas. Jo. A by tam byla vidět ta ploška z vrchu, která mi jde vlastně od toho čelíčka a pak teprve jde ta papulka dolů. Jo? A co se týká, já zkusím ještě dát světlost, ten je ještě tmavší, takže to nechám takhle. A co se týče myšky, tak přidám novou vrstvu. A dáme základ barva, základní barva, vezmu si šedou, zapnu si skicu, protože mi myška zmizla. Mám ji úplně nahoře, jste si všimli. A to znamená, že je nad kocourkem, který můžu posadit i do té hlavy. Vlastně tady v tomto krajíčku. Protože jinak by byla umístěna, řekla barva, jinak by byla umístěna když to tady nám bude pěkně sedět. My pak kocurkově ještě přidáme nějakou tmavost lehce do, do toho čelíčka, protože ta myška bude zase vrhat nějaký stín samozřejmě, takže na to nesmíme zapomenout. Tak, už tam má ocásek, se to trošku posune. Vykreslím i ouška. Můžu si zvětšit zase stopu, zmenšit na to vykreslení. Tak, super. A B. Vykreslíme stíny. Klobouček mě vůbec teď netrápí, protože bude až nad tím. Já si snížím tmavost, což vlastně posunu tady to černobílé šoupátko a vykreslím dostracena trošku z vnitřní strany. Hop, ty ouška. Super. Vezmu si mudlátko na vrstvu, abych nerozpila tu barvu mimo to, co jsem si nakreslila, připnu alfa look. To znamená, že se mi barvička pak neposouvá dál, než bych chtěla. Vytvořím tu prostorovost, hloubku ouška a zase respektuju tvar ucha. Zkusím si odepnout skicu. Vidíte, že už mi tam krásně vznikají ouška. Zapnu si skicu, ještě dohladím. Malinko si vezmu štěteček, přeplo se mi to tam na gumu. Tak, aby to nebylo tak nečisté. Super. Tak, připnu si skicu, podívám se, kde se vynacházím, připnu si světlou barvu, tady dohladím, trošku dočistím tu hlavičku a přidám si novou vrstvu a přidám klobouček. Klobouček mám ten tmavě zelený, co je na límečku kocourka, takže si zvolím barvičku, zachovám si štětec a přidám si novou vrstvu a tam napíšu klobouk a vykreslím onen tvar.
je tmavý, ale já pak do něj přidám právě ty puntíky zase. Tak, umístíme onen okraj. Zase ke kraji té hlavy a vyplním. Nebojte se nějakého drobného přesahu. Zkontroluju si, jak se ten klobouček bude chovat, jak se to bude jevit. Já myslím si, že super. Možná tady bych takhle ještě dostracená trošku zakulatila, by bylo vidět, že se tak jakoby pojí k tomu kloboučku. Hlavně dávajte pozor, aby vám ta část seděla s touhletou. Vidíte, že mě tady ten klobouk letěl. Letěl mi nevím kam, takže odstraním teď linku, protože klobouk mám v samostatné vrstvě, tak si můžu odmáznout krásně jenom tu linku a vím, že mi pěkně sedí do zadní strany. Připnu si na něj alfa look, zvolím barvičku z kabátkem, zvolím si štětec, který je ve vintage a nahoře už ho mám aktivní a přiťuknu ony flíčky na klobouček. Co se týče určitě, tak musím přidat novou vrstvu a přejmenovat na tvář. Vím, mají čumáček, ale já řeším, že je to stylizace. Přepnu si hlavně štětec na Blackburn, abych mohla vykreslit puntíček, obočí a tenkou linkou, která už tady v této malinkosti už mi nepůjde, tak zvolím z kameskicu, ještě uberu 3 puntíky, 3 fousky, odstraním skicu a myšák sedí, myšák funguje. Akorát ještě mu dám na tom základu, zvolím nějakou tmavší šedou, tato by mohla být. Zvolím opět onen Blackburn a z boční strany vytvořím právě trošku té tmavosti i pod ten klobouček a rozmáznu mudlátkem, protože já potřebuju i ten myšák, který vypadá, že je jako mladší než ten původní, a trošku ukotvit takovou tou objemem. Jo, že mi tam má nějaký stín, nějak mi to tam vrhá. Tím samým opakem můžu přidat třeba na bříško světlou, že to má jako pupík a zvětšit, jo, teda rozmazat do světlejší, že udělá vlastně taky ten kulatější efekt potom. Tak, co tam ještě máme? Kocourkovi na hlavě bych mohla přidat ještě tmavosti, což si tady můžu takhle vybrat a to, tady ještě přidám ty stíny, mám nad sebou, přidám ještě tmavé, protože potřebuji, aby mi tam fungoval ten stín právě pod tou myškou. Jo, vidíte to? Tu potřebuji, aby byl tmavší, protože tam vrhá mi ten stín, ta myška. Zmenším si stopu při to rozmazávání a přidám takhle. Tak, když se podívám na pozadí, protože vlastně ty stíny mám, můžu si tady ty 3, nebudu si je srážet, mám je tímhle způsobem, tak tady mám takhle rozprostřené ony vrstvy, tak se podívám, co s kocurkem můžu udělat. Já si ho chci umístit trošku možná do toho prostředku, aby byl takový ilustrační víc, takže mu dám kocourka, ne mu dám, ale kocourka přesunu do prostředka. A jak bych to udělala? Když nechci posouvat základ obrázku, základ vrstvy a skicu, tak si vlastně odepnu podkladový papír, určitě si odepnu skicu a dívám se, tady mám klobouk tváře a stýká se to vlastně veškerých těch podkladů, který tady mám.
Tak, mimo to všechno, co má zoubky, si vyberu. Myslím zoubky v tom čtverečku. To, co je aktivní pořád. Kontroluju. Mhm. Tam neměla být ta skica, takže ještě jednou posunu doprava. Hopky, dobky, už to bude. A vezmu si šipku. Tím vlastně výběrem posunu toho kocourka doprostřed. Mám trošku, je takový výraznější. Já se tady zapnu snapping při tom výběru, aby ho měla ve středu. Vidíte, že se mi tam tvoří vlastně ty linky. A opět si tam pak zapnu mimo skicu ty podkladové papíry. Hop, tak. A vidíte, že už mám vlastně ten základ toho kocourka umístěný. Takhle větším. A v tuhle chvíli už si třeba můžu tu referenci vyťuknout, protože mi může na kamerku třeba ubírat barvu. A umístím si kocourka do záběru. A já mu můžu ještě tomu kocourkovi udělat ještě obvodem, třeba přibarvit, možná takhle ještě zesvětlím teď, rámeček. Já mu ještě stmavím pod světlou vrstvu, přidám ještě jednu, abych ji tam umístila, tak ji posunu pod. Hop. A ještě se tam vyberu, nevím, která to tam byla, ještě dám klíček Canvas reference. Kapátkem si vyberu, jak jsem vám říkala, že to tam zůstává, vyberu si onu barvičku, vykápnu s ní plochu. Ona je pod teď, jo, to úplně v pohodě. A zkusím si na ní připnout nějakou funkci. Takže já potřebuju, aby ta tmavá byla nad tou světlou. Tak, já jsem si ji akorát pak neposunula. Takže máme tímhle způsobem a můžu si přepínat. Víte, že tímhletím způsobem můžu přepnout do filtru, který by mi vytvořil, to byla ta předtím, v podstatě barvičku, která by se mi líbila do hněda třeba něco. Viděli jste, že i tato modrá vypadá pěkně, ale já si tam dám někde tu tmavší, co tam byla. Tady tuto. Ona se zdá teď tmavá. Já tam zkusím dát opět, možná si tady dám ještě světlejší. Vykápnu, já už si budou blízké. Ještě možná teda na kameru ještě světlejší. To už je moc oranžové. Hop. Tak. Tak. A dám si tady možná tu černou. Jo, a teď vykoukne lumpík. Tak, já tam zkusím si dát, prosím vás, ještě do další vrstvy přes plus. Si zvolím v textuře, což je štěteček textura. Tady, textured. Tento Sigent štětec zvolím. Dám nějakou tmavší. A jsou to také obláčky, jo, takže vám ještě přidám jednu vrstvu. Když otočím, tak trošku mi překryjou v jiném směru, protože vidíte, že když já hodně přitlačím, tak ty čáry jsou vlastně vodorovně. A když ten papír dám takto, tak jsou zase vodorovně tímto způsobem. Takže zkuste třeba si posunout, aby se vám tam prolnula ta struktura. Klidně takhle, aby to bylo také makaté, strakaté. Tady už si můžu kocourka vypnout. A do té další vrstvy, tady ty dvě můžu spojit. Přidám další, ale zvolím si nějakou světlejší barvu, kterou ještě třeba takhle můžu zleva zprava prolnout, zase srazit dohromady a ještě jednou. A tam už si zvolím možná menší ještě stopu a jenom okolo vytáhnu takovou světlost těsně za tím kocourkem, jo. Potřebuju, aby se mi tak jako vytáhl, aby vykouknul. Tady jsem si dala mudlátko a prolnu ty hrany strany. Um,
Modlátko přepnu zase štětcem, zmenším a plynule do krajíčku rovnu. Takže vám tam pořád pak zůstává ten stín za ním. Co se týká vlastně obvodu, tak si přidám novou vrstvu. Dám si tady tenkou linku a tenkou linku si uděláme v naším Blackburn štětcem a slabou linkou. Tady si zvolím fousky dovnitř výběru. Můj oblíbený rámeček, já vím. Tak, hop, tady jsem se trošku špatně navázala. Takže pojedeme znovu, pak poprášíme funkci push. A já mám ráda, když u té ilustrace mi někdy něco z toho rámečku vykoukne, což budou úška myšky. Kulatost odstraním. Přesah. Super, mám tam rámeček. Zvolím si kouzelnou hůlku, nabídka Liquify, nabídka Push a size trošku zvětším a od spodu přiťuknu onu mřížku ke kraji toho tělíčka, toho kocůrka, který tam chci mít tímto způsobem zarovnaný. Plus minus autobus. Tak, co se týče vnitřní části, tak ji můžu třeba buď zasvětlit nebo ještě stmavit a to bych udělala úplně přesně na tomhletom základu, kde bych vzala stužku, vybrala bych takhle krásně po celém obvodu. Prosím vás, nemusíte se trefovat úplně přesně. Hop. A tím, že zvolím kouzelnou hůlku, Hue, Saturation and Brightness, tak se světlím. To už by bylo moc a nevadí. Takhle vidíte vlastně, že mám zesvětlenou vnitřní část. Pořád můžu, protože se to týká vlastně tohohle základu. Tady mám někde ty stíny, vlastně toto jsou všechno stíny, nemám je přejmenované. Tak můžu pořád přes kouzelnou hůlku a Liquify posouvat i tu vnitřní plochu, ať se to týká jedné vrstvy. Buď ven, nebo dovnitř, tak jak se vám chce a jak se vám to líbí. A já jsem tam ještě objevila krásný štětec, kdy přidám ještě vrstvu, tady to si přejmenuju, základ barva. A tady vytvořím v štětcích, myslím si, že to se jmenovalo v detailech, materiálech ne, elementy abstraktní. A teď budeme hledat abstraktní. Tak, tady máme abstrakt a ve spodní části jsou tyto dvě mřížky. Zkuste jednu z nich, já zkusím tu vrchní. To je taková čárka. Při tom tmavém štětci můžu opět zkusit vybrat. Při dlouhém přítlaku na té stužce vyberete to, co jste tam původně měli vybrané. A já si tady vykreslím, zvolím ten štěteček, mám vybráno, zvolím štětec, zvětším stopu a vykreslím lehou linko, zkusím za něj, takové čárky, linky. Prosím vás, všechno, co jsme dneska použili, jsou štětce Procreateu. Vidíte to? A akorát tam máte podkladový papír ode mě. Tak a co se týče ještě podpisu, protože tady ho mám taky, tak si ho zvolím odsud. Hop, takhle ho chytnu, jak ten podkladový papír, přiťuknu ho sem, přidám novou vrstvu, umístím nad a voilà, ateliér s kame. Tak jo, takhle budou probíhat a probíhají veškeré funkce, veškerý kurz, celý kurz, všechno ohledně VIPka a kurzu. Prosím vás, věnujte čas, je to 1:39 krásného kreslení se mnou a s kocourkem a s myškou. Věřím, že se vám ilustrace bude líbit. Pokud dokreslíte, pokud budete chtít se zapojit a poznat, jak kurzy probíhají a
fungují, tak mě můžete označit u vašich ilustrací na sociálních sítích. Já vás strašně ráda na svém účtu potom přesdílím. Budu se těšit na vaše kresby, na vaši tvorbu. A pokud máte jakékoliv ještě otázky ohledně kurzu a co by vás prostě jakkoliv zajímalo, tak mě neváhejte kontaktovat buď na sociálních sítích nebo e-mailem ateliér@skame.cz a nebo www.skame.cz a nebo na Instagramu, kde jste mě našli. Tak jo. Loučím se, mějte se krásně, kreslete, užívejte čas inspirativní při vašem kreslení a čus!